Neuvěřitelných 77 let v těchto dnech oslavil herec Ivan Vyskočil. Hvězda filmu Parta Hits, Smrt krásných srnců, Mladý muž a bílá velryba, či seriálu Záhada hlavolamu nebo Létající čestmír. O jeho životě a kariéře si právě teď budeme povídat právě s ním. Ahoj Ivane, děkuji, že jsi přišel ke mně do studia. Ahoj Petře a děkuji za pozvání. Pověz mi rovnou, jak jsi oslavil narozeniny, točíme to, tuším, dva dny po tom kalendářním. Ano, ale já si myslím, že ono, ty dvě sedmičky, to už není žádný hit. Já nevím, jestli je to co slavit a ty gratulace, jestli to není výsměch spíš, ale no tak, dobrý no. Když hovořím s tvými kolegy v tomto nebo přibližně v tomto věku, tak si v poslední době hodně často stěžují třeba na výši svého důchodu. A protože já vím, že ty jsi jeden ze zakladatelů herecké asociace, která se právě pomoci hercům mimo jiné zabývá, tak se tě chci zeptat na tvůj pohled tady na to. Já nejsem z lidí, kteří si stěžují. Já se dívám na svět optimisticky a samozřejmě ty věci jsou strašně těžké, nebo ne těžké, no je to, mě spíš na tom vadí to, že když se má těm důchodcům zaplatit, tak si radši soudruzi změnějí zákon, aby jim to nemuseli dát. A to je velká prasárna, abych řekl. No ale jinak má každý důchod takový, jaký si zasloužil, jaký asi tato republika může dávat. Mohla by dávat víc, to samozřejmě, to po každý, to všichni vědí, že by mohla dávat víc, ale já si ještě nějaký peníze vydělám, takže spíš já jsem v té herecké asociaci hlavně trpěl tím, že třeba baleťáci, kteří odcházejí jako ze svojí profese poměrně brzo, tak no ježišmarja, to už prostě se nedá díl dělat, tak tam jsme se o to hodně snažili, něco se nám povedlo, něco se nám nepovedlo, protože tehdy byl takový trend od pana Klause, že všichni mají mít ten důchod stejně a všichni do důchodu stejně. A přitom vím, že prostě se na ty určitý profese brali nějaký ohledy, zejména teda venku a zejména taky dřív, teda za té špatné éry, jak se říkalo, no ale tam prostě bylo na tyhle ty věci pamatováno, což by mělo být dneska taky. Mě právě překvapilo, že když jsem hovořil, já nevím, příklad jeden s Helenou Vondráčkovou, tak tý vyměřili důchod asi 8 tisíc korun, což mi přijde možná až jako výsměch. Já se netajím tím, na jakým důchodu jsem já začínal, že jsem měl asi 6012 korun po 33 letech práce, ale my jsme taky měli takovou nějaký úzus po tom 90. roce, že jsme nemuseli platit to sociální. Tím to bylo taky způsobený, jo, takže vlastně jsem si to způsobil sám. Další věc, já jsem si dělal takzvaný připlácení na to důchodové pojištění, no ale to víš, mé 4 rozvody a už to bylo pryč. Ale hejte, nelituju toho, protože, jak říkala moje maminka, rubáš nemá kapsy. To je pravda. Mimochodem, z tvého působení v herecké asociaci, co tak byl nejčastější problém, se kterým se třeba starší herci obraceli o pomoc? To bylo právě zajímavé tím, že ty starší herci to pochopili velice rychle, protože oni třeba ještě pamatovali z první republiky, že teda to byla taková odborová organizace, zatímco ti mladší říkali, odborová organizace, jako to budete dávat kolekce, jo? No tak to v tom samozřejmě vůbec nebylo. Ale největší problém byl, že my jsme chtěli být profesní organizací, něco řekněme jako lékařská komora, no ne takhle vysoko, že jo, ale aby jsme taky mohli mluvit do toho, že nemůže každý, kdo se na ulici a kdo má s proměnutím díru do zadku, si udělat studio a tam dělat filmy, no to prostě to by měla být určitě k tomu nějaká profesní znalost a profesní, řekněme, štempl. Když si budeme ohlížet teďka postupně za tvými největšími filmovými hity, protože to diváci vždycky oceňují vzpomínky na natáčení. Jaký svůj film máš ty nejradši? Já jsem natočil se na nejvíc filmů s Hinkem Bočanem. A mám všechny ty filmy rád. Zajímavé je, že
třeba v době, kdy jsem to točil, jsem si říkal, to je takový příběh, to není ani tak jako strhující, třeba plavení hříba. A ono to tak dozraje jako víno. Pak najednou člověk ten film vidí a ono je to tak hezký, pohladí to po duši, zbojnický povídky, ale film, kterýho si snad nejvíc cením, je, když jsem natočil s... A já natočil, jo, říkám, proboha, ne, neberte to takhle. Tedy když bylo se mnou natočeno, pan režisér Ráža Poslední propadne peklu. Jednak strašně hezký scénář a jednak ten Ludvík Ráža prostě trval na tom, že tak tohle ne, to tam nebude, to nebylo v 16. století. Jo, prostě tyhle ty reálie, on na tom opravdu bazíroval. Myslím, že už dneska by se to nenatočilo. Byl krásný film, to já vždycky, když ho někdo vidí, on tak jako se občas objeví v televizi, tak všichni říkají, jo, to je strašně pěkný, hrozně pěkný. Nefrká tady Ivan Vyskočil, prozradíme, že tady máme ve studiu pejska tvýho bobinu, 20-kilovou, jenom aby se naši diváci nedivili. K těm tvým filmům, já mám pocit, že asi nejfrekventovanější, co se týče televizních repríz, je Parta Hits. Parta Hits je opravdu svým námětem, když to Hynek Bočan viděl, tak říkal, bože můj, tohle se snad nedá natočit, ale tím obsazením toho, prostě Láďa Menšík, Nárožný, Kemr, Dvořák a Jirka Krampol, pan Skopeček, že jo, no to prostě, to z toho udělalo film, že když to jde, tak na mě hned lidi pokřikou Kakamila, což je mimochodem strašně zvláštní, protože ten vtip jsem si tam vymyslel já. To nebylo ve scénáři. Ne, to tam vůbec ve scénáři nebylo. To je z takového toho vtipu, jak ten táta říká tomu, ta koktavá matka právě chce, řekni mi kůň, a on říká kůň, a pak řekne táta taky, řekni kůň. A ona říká, no vidíš, ty, když řekneš kůň, tak říká kůň, a když já řeknu kůň, tak říká kůň. Takže to je z toho, vlastně z toho vtipu jsem to tam přidal. A musím říct, že to si lidi hodně pamatujou. Řekl bys, když jste to natáčeli tenkrát, že to bude film, který bude takovýmhle evergreenem? No... Dá se to vůbec odhadnout? Ne, nedá se to odhadnout. Ale to říkají zpěváci taky, že nevědí, jako která písnička bude jejich hit. Nevědí. Když jsme v úvodu jsem zmiňoval film Mladý muž a bílá velryba, který bývá označován za jedním taky z tvých nejlepších. Myslím takovou tou všeobecnou kritikou. Jaký tenhle film ve tvém životě a v kariéře zaujímá roli? A setkání s Anou Brejchovou mimochodem. No, já jsem vlastně točil už po druhý s Jaromilem Jirešem. Já jsem měl Jaromila hrozně rád, protože to byl hrozně laskavý člověk. A vlastně jsem s ním dělal už tu první hrabalovskou povídku Romance, jak se mladý kluk zamiluje do cikánky. A to mi zůstalo celý život. K mému osobnímu životu se taky dostaneme. Já jsem za ten film dostal taky cenu. Dostal jsem nějaký Zlatý slunce v Trutnově. No, byl to hezký film. Tak, vzpomínáš na to setkání s Janou Brejchovou? No tak, já myslím, že my jsme měli takový trošku ještě jiný přístup k těm modlám, takže člověk vždycky, když jsem se měl poprvé setkat s Vladimírem Menšíkem, tak jsem do té Volhy nastupoval v předklonu, jo. A zrovna tak prostě jsem velice skromně, tam byl paní Brejchová, Cupák, že jo, a to, no a pak to všecko šlo, všecko v pořádku a paní Brejchová tam poprvé udělala to, že jak si odložila make-up a odložila všechno, a najednou se ukázala tak, jak byla. A bylo to, Jaromil to teda chtěl, že jo, a bylo to hrozně hezký. Bylo to od ní takový hezký gesto. No, taky jsme spolu točili nahatou scénu, která to v tom filmu není. A na to dneška vzpomínám, protože tyhle ty nahatý scény se vždycky točí jako, že jo, to je například takový strašný ostych a župany a tohleto a ono vždycky,
vylezlo sluníčko, tak honem ty župany dolů, šup, teď jsme se postavili na, tu, na ty šenovský varhany, to bylo jako, on chtěl být takový Preisslerovský obraz, a jsme se postavili, sluníčko zašlo, no tak dejte jim zas ty župany. A se jsme čekali a sluníčko vyšlo, sundějte župany, hop na to. Prostě sluníčko v tu ránu, no bylo to jak pejsek s kočičkou, když se sušili, že jo. A za chvilku už jsme tam seděli, i ta paní Berichová, já taky bez těch županů. Ty osvětlovači už si toho nevšímali, že vedle nich sedí nahaženská. Prostě najednou se to stalo normální, pracovní, všední záležitost. Až se stalo, že šla kolem taková paní s kolem, taková ta vesnická babička, a udělala ten nádherný double take, protože na té stěně, ono je to takový vlastně vedle cesty, stály dva nahatý lidi, že jo, ona tak jako šla a dělala takový jako. A ty filmaři, ty kluci mali, nevšímejte si jich, babi, to jsou filmaři, to jsou blázni. No, tak. Proč ta filma není, proč ta scéna není v tom filmu? Nevím, prostě se tam pak asi Jaromilovi nějak nehodila, tak to vystřih, to se stává. Já bych se rád zastavil ještě u některých seriálů, Létající Čestmír, to je spolupráce s Václavem Orlíčkem. To bylo hezký, no. To bylo hezký, hlavně tak, hlavně taky bylo hezký to, že tam hrála zase ta parta je Menšík, Nárožný, Bohdalová, Sobák, Stella Zázvorková, že jo, a ono. Já bych řekl takhle, později v divadle mě moji mladší kolegové, daleko mladší kolegové, přišli a řekli něco, co by mě bylo ani nenapadlo. Ivane, my ti závidíme, že jsi měl možnost hrát s těmahle lidma. Toho už mi nikdy nedosáhne. Hmm. A já si toho teda nesmírně vážím. Setkáváš se třeba s mladší generací kolegů, kteří jsou zase o několik generací od tebe, kteří, nebo aspoň z nich cítíš nějaký respekt k tomu, že zase naopak oni mají šanci točit s tebou, s Jirkou Krampolem, s Láďou Frejem a s touhle hereckou generací? Myslíš, že, ta, že ten respekt v těch nových generacích je stejný, jako jste měli vy? Já si myslím, že u někoho asi jo, u někoho ne. A pak já už se s nima tak moc nesetkávám, protože toho moc nedělám. Hmm. To jako já teda v poslední době jako žádná smršť nabídek není. No, já nechci skákat z tématu na téma, ale i na tohle se za chviličku zeptám. Ale ještě bych... Jako, já si myslím, že tím... Nevím. Řekl bych, že nevím, jestli bude možnost prostě, aby dorostly takové osobnosti, jako teda byly tyhle ty, kterých jsem jmenoval. A potom v 90. roce se stalo to, a do dneška to prostě vyčítám vůbec teda umělecký branži, že ty, který už jako měli na tu bardovskou, na ten bardovský prostě post nástup, Munzar, Kostka, Švehlík, ty najednou nedělali. Ty najednou byli odstaveni a najednou nedělali. A najednou jste je neviděli nikde, prostě, Ježišmarja, jak dlouho jsem já neviděl Viktora Preisse, takový vynikající herec, prostě. A no. Ona v těch 90. letech tehdy byla asi taková doba, protože že by třeba nějak moc hráli lidi jako pan Kopecký nebo pan Kemr, ani pro ně těch příležitostí tehdy moc nebylo, co si pamatuju. Miloš Kopecký dokonce dělal dubbing, což není žádná ostuda, ale většinou no, herci jeho kalibru ten dubbing předtím zase až tak často ne, prostě tehdy najednou vylítla taková ta sklepní parta, a dělali jenom kamarádi kamarádů a já jsem tehdy říkal takovej bonmot, jsem říkal, kdyby teď chtěli natočit Pohnutý život Ivana Vyskočila s tím, že ještě pořád udržím moč a ještě skáču přes kaluže, tak se vsadím, že Ivana Vyskočila by hrál Miroslav Donutil. Pravda, ten to bylo tehdy čerstvý objev v těch 90. letech a hrál požehnaně. Zpátky k tomu Čestmírovi. Já jsem si vždycky říkal, protože tam jste hráli v páru s Ivanou Andrlovou, no jo. Jestli už jste tehdy byli spolu, nebo jestli jste se tam seznámili? Jak tam, to je chronologicky? Tam jsme byli už spolu, byla to začínající
láska, bylo to v tom nejhezčím rozpuku. A až ještě jsme tedy nebyli sezdaný, ano, hezký to bylo. Vzpomínám na to rád. Já si vůbec vzpomínám na svoje filmy. Jo, no jo. Zaprvé teda nechci, abych, jak jsem říkal o tom, že teda jako někdo by mě hrál. Prosím vás, vůbec v tom nehledejte nějakou hořkost. Já vůbec za hořkost v sobě nemám. Ani se nikam jako nehrnu, necpu. Jo. Mě to docela takhle vyhovuje. A s Ivanou právě, jak se mě někdo zeptá, kdy jsi tohleto točil, tuhle se mě někdo zeptal, kdy jsi dělal sarajevský atentát? A říkám, no to je takových nejméně 7 let, najednou zjistí, že to je asi 30, jo. No možná i díl. A tak já si hodně vzpomínám, jo, tenhle film, no jo, Pasťák, to jsem tehdy chodil s Monikou, no jo, to byla hezká holka. A takhle... Se to pamatuješ podle těch ženských? Ano, podle s kým jsem tehdy zrovna byl. Ještě třeba se. Pasťák zrovna, aha. To byl krásný film, tam vlastně jsem hrál úplně tu největší roli, kdy teda mě ty chovanci zabijou a jsem si říkal, tak ale teď jako všichni uvidějí, co umím a teď se ty nabídky jenom pohrnou, no tak ten byl hned zakázaný. Něco ze mě spadlo. Telefon, to si nevšímejte. Dobře, pak to sebereme. Ještě bych se rád aspoň pár slovama nebo větama zastavil u jednoho z nejslavnějších československých seriálů, a to je Záhada hlavolem. Ano, no, to bylo. Taky to mělo trošku ten osud, že jako po tom, co to bylo natočené a párkrát puštěné v televizi, tak to najednou odsunuli a už se to jako, protože Foglar nebyl zrovna jako v oblibě, ale to bylo hezký. Zaprvé to bylo ještě černobílý. Ano. Další bylo krásný, že v největším ateliéru Barandovským v Pětce tam postavili celý ty stínadla. Něco se točilo venku, něco se točilo na Starém městě v takových těch bizarních uličkách, ale jinak to bylo celý natočený vlastně v tom ateliéru a bylo krásný, že tam jsme všichni, včetně Honzy Třísky a Vaška Sloupa, jsme navlíkli krátký kalhoty a prostě hráli jsme teda ty kluky, že jo. Ačkoliv já už jsem měl dítě. Já už jsem měl dítě. Počkej, z jakého je to roku? No. Ty jsi absolvoval 68, pokud vím. No já si myslím, že to je z roku 77 nebo 76. To bude starší semestr, pokud je to černobílý, nevím, zjistíme. Ne, bylo to černobílý, ono jako nebylo zas toho materiálu barevného jako na zbyt. A tam opravdu, samozřejmě já vím, že už je to známá příhoda, ale zřejmě to mělo velkou působnost na ty kluky, protože u Sloupů zazvonili takový dva uličníci. Paní Sloupová otevřela a oni říkali, může jít Mažňák ven? No a Mažňákovi bylo už tedy nějak přes 30, že jo? Vy jste hráli 18-letý, 15-letý no, kluky. No, jsme hráli 15-letý kluky. To bylo hezký natáčení. Ty jsi to naznačil, já jsem nechtěl skákat nebo přeskakovat téma, ale je pravdou, že když se podívám do tvý herecký filmografie, tak v těch posledních, no, řekněme skoro i dekádách, je to řidší výrazně, než to bylo. Proč? Já vím, že hraješ v muzikálech, hraješ v divadle Metro, máš zájezdovky třeba, takže na práci si nestěžuješ. Ale proč si myslíš, že ta poptávka ze strany filmařů je teďka menší? Tak já jsem dělal teďko pořád něco s Tomášem Magnuskem. Hned po revoluci jsem dělal to na lavici obžalovaných justice. To bylo hezký to. A pak nějak, tak přiznejme si, je to taky věkem, že jo. Prostě už se netočí takový filmy. Já obdivuju prostě ty americké filmy, když najednou natočej, než si pro nás přijde, lepší už to nebude. A prostě, kdy jsou využívané tyhle jako opravdu zralí a starší, neříkám starý herci, no tak tady tenhle trend není, hodně se točí o mladej. No a pak já se přiznám, že mám hubu proříznutou, a ono to asi taky nechává stopy v těch, kteří obsazují, že?
K tomu se taky dostanu, ale zeptám se ještě, právě třeba Clint Eastwood si píše sám pro sebe role, který by si chtěl zahrát. To je prostě. Měl ty si někdy, tak, nebo Jaromír Hanzlík, že ho si napsal Léto s gentlemanem, i čeští herci, pokud si chtějí dobře zahrát, tak se někteří napíšou role přímo pro sebe na tělo. Měl jsi někdy tuhle ambici? Já jsem tuhle ambici měl, já jsem napsal jednu hru, která se jmenuje Příběh jednoho hradu a měl jsem tehdy takovou myšlenku, že to budu hrát já se svojí tureckou manželkou Anife, ale pak nějak to nebylo úplně nejrůžovější mezi námi a ona také Anife je těžko zvládnutelná, tak jsem to nějak odložil a ono to 5 let leželo, až přišel jeden můj kamarád a říkal, no už to je pěkný, dopiš to. A já jsem to teda dopsal, s velkou střesoucím se srdcem jsem to nechal v zahradě u mě v domku přečíst kolegům. No a ty se u toho smáli a bavili a řekli, že v tom chtějí hrát. A já jsem v tom už nehrál, ale já jsem to jenom režíroval, napsal, kolegové to vzali do ruky a bylo to strašně hezký představení, na kterým se lidi opravdu bavili, smáli a to mě dělalo hrozný potěšení. Teď se to nedávno zase někde najednou hrálo, já ani nevím, že to tam někde šlo. A to mě bavilo, ale byl to takovej ten střed toho mužského a ženského světa a ještě toho, a já jsem to hodil jako do historie. S tím ale, že on si přivezl z křížové výpravy muslimku, která má teda tu hubu proříznutou, tak jak jsem to viděl u své bývalé manželky a když řekne, že se jí chce zbavit, tak ona hned chce samozřejmě půlku hradu, že jo. A on říká, tak to ne. Takhle blbý budou chlapi až za 500 let. A takže tyhle ty věci samozřejmě, to na ty lidi zabíralo, že jo. Velice se smáli a nejvíc mě těšilo, že když tam byly takový jako narážky na ženský, tak jsem často, protože jsem seděl vzadu, viděl, jak se manželka podívala přísně na manžela, jak to, že se směje. Čemu se jako směje? No, takže jsem takovej sen měl, ale na divadle. Tvým vyprávěním problikává celá řada dívčích jmén. Sám si říkal, že si svoje role často pamatuješ podle toho, s kým jsi zrovna tehdy chodil. Ty jsi byl 4x ženatý, já se nepotřebuji nimrat v každém tom manželství a v důvodech třeba prostě se rozvedli. Ale proč si, je to tebou, proč to tak je? Je to vždycky záležitost těch dvou lidí, ale někdy se do toho připletou věci, které člověk jako nemůže ovlivnit. Tak zaprvé, poprvé jsem byl ženatý měsíc a to bylo proto, že zrovna se v Praze střílelo a tak nějak si člověk říkal, no tak čert ví, co bude druhý den, protože zvláštně já jsem se ti nikdy nechtěl ženit, ani rozvádět. Já totiž si pořád myslím, že jakmile, a to teda je na adresu žen, jakmile ta žena si myslí, že má na tebe papíry, tak se začne chovat jinak. Když je to nebezpečí, že prostě ať ten jeden nebo ten druhý projde jenom jedněma dveřma a práskne za sebou, tak ty lidi si na to dávají pozor, aby se to nestalo. A já si myslím, že je na tom hodně pravdy. A byl jsem teda 4x ženatý a 4x rozvedený, ale vlastně teď už žiju se svojí partnerkou, která je o 42 let mladší, je moc hezká a vlastně už s ní žiju skoro 15. rok, takže by se dalo říct, že to je nejdelší vztah, který jsem kdy měl. A ženit už se nebudeš? už jsem si říkal, že bych o tom mohl uvažovat, ale říkal, podívej se, vdovský důchod ze mě žádnej moc mít nebudeš. Tak nevím, jestli by to mělo cenu. A se svými bývalými manželkami jsi v kontaktu nebo v přátelském kontaktu? Tak, opravdu v nejlepším kontaktu jsem s Anife, s tou je v kontaktu i tedy moje současná partnerka. S Anderlovou to bylo velice těžký, protože
tam to bylo těžký, ale potom, co se narodila nám vnučka, tak se to tak srovnalo, a protože to jinak nejde, jo, to se hlídá tam a tak. A tak nějak se to zažehlilo. A se svojí bývalou, co s ní teda mám dva syny, tak tam to je poněkud těžší, protože tam vlastně jsme se rozešli, já to řeknu kulantně, kvůli náboženským rozdílům. No to nevím, co si pod tím mám představit. No radši si pod tím nic nepředstavuj. Dobře, ale já bych možná, a teď nevědomky možná zamířím k tomu samému, protože já jsem docela nedávno viděl tvoji 13. komnatu, pořád České televize, ve který si hovořil o své rodině a o tom, vlastně, jak to bylo komplikovaný, že si spoustu věcí nevěděl, protože maminka o nich nechtěla mluvit. S tatínkem si se, tuším, snad ani nesetkal, ten vás opustil. No, právě proto jsem já se nikdy nechtěl rozvádět a vždycky jsem si říkal, že bych v životě ty kluky neopustil, a strašně mě to trhalo srdce, že jsem to udělat musel, protože to nešlo vydržet. Ale dneska pak už to ty kluci pochopili, pak už dneska už to tak neberou a berou to jinak. A i Jakub teda naštěstí ještě předtím, než odešel, tak bylo vidět, s tím jsem se nejvíc rozuměl, nejvíc jsme se rozuměli s Jakubem. A no jo, no tak oni ty lidi, kteří měli za sebou koncentrák, anebo vůbec tyhle ty strašné zkušenosti, oni o tom moc nemluvili. To vždycky byla taková jako drobnost, kterou často říkám, když sedíme v restauraci někde a vidím, jak někdo mrhá jídlem, a já říkám, moje maminka říkala, v koncentráku jsem si vzpomněla na každý jídlo, který jsem nedojedla. Musíte to dojíst. Já jsem si právě říkal, jestli tady s tím zázemím, že tě typuju jako člověka, právě pro kterého ta rodina bude hodně důležitá. Jo, je. Já musím říct, že pořád ta rodina drží ohromně pohromadě. Jak teda dneska moje děti a mojich 7 vnoučat a sestra, bratr, jako pořád jsme dohromady a pořád se tak jako držíme, ale teď nějak můj bratr měl 80, a vlastně když si vzpomenu, že jsme s maminkou začínali 3 a s maminkou 4, jo, tak najednou jsem viděl to setkání v té hospodě, ježiš, to bylo lidí, tak jsme se nějak rozrostli. No, život přináší bohužel s sebou i tragédie, nejenom ty hezké věci, a i tohle k životu patří. Musím se na to zeptat, byť samozřejmě nerad. Je to zhruba rok. Prosím tě, neptej se na to. Já nejsem schopen o tom mluvit a nechci tady, aby mě stříkali z očí slzy a abych měl krku knedlík a nemohl o tom mluvit. Nemůžu o tom mluvit, nezlob se. Je to už uzavřený? Ani o tom moc nechci mluvit. Je to jako uzavřený, ale pro mě to uzavřený není. A pro řadu přátel to uzavřený není. Zejména teda pro jeho ženu, že jo. Ale musím říct teda, že klobouk dolů před ní. Je úžasná, silná. Tatínka, ta jeho holčička, který je dneska 11 let, tak taky bezvadně to bere, jezdí na koně, oni bydlej úplně mimo Prahu, mají tam vlastně velký hospodářství, je to takový, tam se dějou, víš, takový hezký věci, oni jsou všichni myslivci a Jakub k tomu myslivectví tak najednou jako přičichnul, a ono je to víc práce, než jako ty radosti z toho, že jako jdeš něco ulovit, ale on měl krásnou příhodu, jak říkal, Blanko, tady není vůbec nic k jídlu. A starý odjeli, protože oni tam byli pořád všichni dohromady. A Blanka vzala auto a jela někam. On si říkal, aha, jela do Sedlčan, do Lidlu. A najednou vylez ven a tam stála Blanka, měla ten klobouček, pušku a 2 kachny.
ona šla ulovit oběd. Takže z toho je taková docela hezká fotka, no. Tak samozřejmě jsem tam, pořád tam za něma jezdím a oni ke mně a i tímhle tím se ta rodina taky rozrostla, protože že se samozřejmě do rodiny pořád počítají. No chybí mi ten Jakub, hrozně mě chybí. Ty máš vnoučat 7, stíháš být dědeček pro všechny na plný výkon? No tak nejvíc dědeček jsem teď pro tu malou, pro tu Rozárku, kterou, protože Míša pracuje v hospodě, ten její manžel vlastně taky, takže neměl kdo hlídat, Andrlová hrála, tak buď Andrlová nebo já, no tak jsem jí měl 4 dny doma a musím vám říct, že jsem byl rád, když si pro ní přijeli, že jsem měl hlavu jak pátrací balón, protože říkám, že Anife, která nezavřela pusu na 2 vteřiny, tak jsem říkal, Rozárko, Anife je proti tobě zamlklej introvert. Protože ta mele, ta jede, ta povídá a pořád něco povídá, ale ona nepovídá blbosti, ona povídá tak jako k věci, jo. A tuhle, jak byla se mnou, tak právě Bobina tam pobíhala po zahradě a najednou ona volala, dědo, pojď sem, pozor, musíš dát pozor. Přišel jsem pes, nemá obojek, je to pes toulák. A tyhle ty krásné slova. No tak, je to roztomilý, no, ale už bych svoje děti nechtěl. Jako vlastní, už bych na to neměl nervy. Což mě vyčítá ovšem moje mladá partnerka. Ta by chtěla. Samozřejmě, no, chtěla, no. Ale já si myslím, že u každého přejde určitý věk, kdy už na to nemá nervy. Musíš se ubránit, holt, nedá se nic dělat. Jsem se zatím ubránil. Čeká tě nějaká zajímavá práce? Tak na zahradě. Umělecká na práce, zahradě. Jsem myslel. A jo, ono zas něco bude. Něco zas přijde a já z toho nemám žádný obavy. No, musí to člověk brát tak, jak to je. A nesmí se z toho hroutit hlavně. Proč bych se taky hroutil? Ale jenom ti řeknu, měl jsem přece jenom ve svém věku, jsem se šel nechat vyšetřit u pana doktora na prostatu. On mě vyšetřil, ani to nebudu popisovat jak. A pak povídal, no ne, to je všecko dobrý, to je všecko tak přiměřeně k věku. Jaký berete prášky? Povídám, žádný. Vy neberete žádný prášky? Jo, když mám alergii, tak si musím vzít proti alergii. Ne, já myslím jako prášky, natlak. A povídám, no neberu, opravdu neberu. Ne, žádný arytmie. No neberu prášky. No tak jděte do prdele. Takže zaplať pán Bůh. Ivane, já ti moc děkuju za tvoji návštěvu u nás ve studiu. Děkuju, že jsi přišel. Já děkuju za pozvání, no a těm, kdo se na to budou dívat, tak s těma se loučím. A nejenom s těmi, kdo se na to dívají nebo budou dívat, to nejzajímavější z dnešního rozhovoru si můžete přečíst v zítřejším vydání deníku Blesk nebo na webu blesk.cz. Děkujeme za pozornost. Thank you.